Dobrý den, milí přátelé. V těchto videích budu mluvit o charakteristikách 12 znamení zodiaku a inspirovat vás na přemýšlení o každém znamení skrze mytologické a jiné příběhy. U každého videa opakuji stejný úvod. Každý z nás má svůj individuální příběh, který spolu tvoří. Prečista tlumočiti můžeme s pomocí mytických a jiných pohádkových příběhů. Náš osobní příběh koresponduje s konkrétním archetypickým vzorcem, jak to pojmenoval Jung, a ty často nacházíme v dílech umění. Příběhy, o kterých budeme mluvit, nelze chápat intelektuálně, spíš intuitivně. Existuje mnoho symbolických děl, které s vámi korespondují, tady jsou vybrany pouze některé z nich. Ve videích vám doporučím knihu na čtení nebo film, na který se můžete dívat, eventuálně obraz, nad kterým můžete meditovat a inspirovat se, pokud máte zájem o sebepoznání a poznání jiných. Jestli máte slunce, lunu nebo ascendent v raku, nebo třeba hodně planet v tomto znamení nebo ve čtvrtém astrologickém domě, musíte se naučit otevřít stavidla svého citu vůči druhým a živit a pomáhat rozvoj těch, které máte rádi. Největší mit o matce je mit o velké matce země, uctívaný v dávných časech na Mediteráně a Blízkém východě. Matka země byla samotná země, půda, ale zároveň ovoce a dáry země. Ona je obrovská, široká, mystická. Je pramen života, dárce života a pohodlí. A člověk doopravdy v životě nepotká nic tak velkého, jako byla matka, když ho kojila. Jak teď popisují raka, mohli byste si říci, že je archetyp raka stejný jako bík, znamení, o kterém jsem už nahrala video, avšak rak a bík jsou rozdílní, i když jsou oba plodní. Když bíku vládne země a tím ho dělá stabilním a málo pochyblivým, rak je znamení vodní a tím pružné a je ještě velice představivé. Rak horoskopu nikdy dopravdy neuteče matce. Z těchto důvodů se sám musí naučit být matkou. Rak je dále znamení vztahu mezi dítětem a matkou a tak se ještě říká, že si rak obvykle vybere v životě jednou z rolí. Nebo se stotožní s roli matky, nebo věčného dítěte. Tak jak příroda rodí a potom odpočívá, nebo jak luna, která vládne v raku, roste, opadává a opadává, tak i rak má pocit pro cykly a z toho je náladový. Rak tvoří ze sebe a to ve fázích. Vytvoří a potom je prázdný. A potom zase. Je to znamení obrovské hloubky, velice komplexní a silně emotivní. Z těchto důvodů je tvorba nutná, aby vyjadřil svoje emoce. Naproti raku je kozoroh. Zemité, sobecké a ambiciozní znamení, když samotný rak je znamení rodiny, peče a množství. Rak se často dá dohromady s kozorohem, znamením samoty a osobních ambicí, aby se mohl naučit prebrat tyhle vlastnosti od kozoroha nebo integrovat tyhle vlastnosti, čím je celistvější a s čím má pocit úplnosti, získává pocit úplnosti. V raku vládne luna, a Jupiter je v povýšení. Tím se stává nejvíce chráněným znamením, nebo jak se říká, znamením štěstí.
Inak je důležité vědět, že každý z nás má někde raka a aspoň jedné oblasti života se chová tak, jak jsme teď popisovali. O vztahu matky a dítěti mluví hodně mýtu a rozhodně stojí za prečtení mýtus o Tetis a Achilleovi. Je to příběh o přehnaně chráněném dítěti a ambiciozní matce. Nebo třeba bychom ještě mohla doporučit film Hairspray, sprej na vlasy, který roztomilým, ale i groteskným způsobem líčí, jak matka a dcera řeší stejný problém. Zvláště zajímavé pro inspiraci hudba, když mluvíme o znamení raka, protože je rak jedno z hudebně nejtalentovanějších znamení, a zvlášť bych doporučila hudbu Carlosa Santany. Santana je rak v horoskopu Ascendant Bík a tím se v jeho díle zapojují magickým způsobem oba typy ženské energie, o kterých jsme mluvili. Taky ráda doporučím film a knihu The Joy Luck Club v češtině Klub radosti a štěstí, což je příběh o složitých rodinných vztazích mezi matkami a dcery, které jsou čínskými emigrantkami v Americe. Je to všechno o raku. Jestli si přejete více se o sobě naučit, objednejte se prosím na osobní konzultace nebo přijďte na semináře osobního rozvoje, které dělám na základě astropsychologii. Všechny informace k tomu najdete na stránkách studia Wellbalance. Nezapomeňte prosím vás kliknout na tlačítko odebírat kanál. Tím mi hodně pomůžete v propagaci mojí práci. Děkuji předem. Těším se na vás příště a přeji, aby o vás někdo pečoval tak, jak potřebujete.